Takže čus, takže vítám vás u mého čašu, dneska to bude tutoriál, jak si stáhnout a nainstalovat Farming Simulator 2016 na Android. Takže jdeme na to, takže jako první půjdete na stránku, která bude popisu videa, jak vždycky, to z této stránky. Vy půjdete dolů, tady máte nějaké obrázky, jo, a půjdete dolů, tady máte download, na to kliknete. A tady máme hodně těch hovadin. A když si stáhnete tady to, co má 4,8 MB, jo, tady tohle, Android 4.0.3, tamto verze 1.0.0.5, tady to, co má 4,8 MB, tady to poslední, jo, a potom půjdete, a potom si stáhnete tady to, co má 23,2 MB, tady tohle, dolní. Jo, to Android 4.0.3 Game to a 1.0.0.5. Takže si stáhnete tohle, co má 4,8 MB a tohle, co má 123,2 MB. Na to stačí jen kliknout a už se na to stáhne. Takže my si stáhneme to, tohle. No, když si stáhnete tohle, co jsou tam, to jsou staré verze, takže to vám jak kdyby nepůjde. Jako půjde vám to, ale prostě nebudete tam mít takové, bude to lepší, když stáhnete to lepší, to už, to co už to poupravovali, tak to bude lepší. A to poslední si stáhnete, já to nebudu teď celé stahovat, když mi se bude stahovat 4 minuty, nebo na 1 minutu, ale to radíte, nebudu to zase, to radí stopnu. Stahování. Stopnu to. No už to je možná stopla, nebo ne? Jo. Ne, já se to teď zase zapl. Stůj. Jo, teď by to mělo být stopla, dobře. Takže asi to stáhnete, tak ty dvě story, tak půjdete na obchod play a stáhnete si aplikaci Total Command. Jo, takže normálně do obchod play, tady do obchod play půjdete a napíšete tam Total Commander, stáhnete to, sadomíte, je to zdarma aplikace. Až si ustáhnete, tak už samozřejmě otevřete, co by to bylo, že jo. A chvilku počkáte, tady dáte to první a najdete si prostě, kde se vám to stáhlo. Pokud máte třeba Google, tak se vám to stáhne do složky download, jelikož mám UC browser, takže se mi to stáhne do složky UC download. Zajdete to. Jo, a tady to máme. Vy potom kliknete na tady tohle, to OBB, co jste si stáhli, jmenuje se to 6 Farming Simulator 6, pomlčka Farming Simulator 16 zip. Na to kliknete a bude tam taková složka com tečka, jo. Bude tam taková jedna složka, která tam bude začínat com tečka. Dál už přesně nevím. A potom kliknete na tři šipky. Potom dáte SD karta, tady se najdete Android, OBB, zase dáte tři šipky a vy co uděláte, tam kde máte tu složku com, teda začíná, musíte kliknout na ikonu té složky, aby se vám tam udělala taková fajfka a když se vám tam udělá taková fajfka, musíte kliknout na tu ikonu té složky a když na to kliknete, tak tady důle a dáte kopírovat, když se vám to tam skopíruje, tak potom dáte šipku zpět a potom dáte potom půjdete a potom si to zase najdete, kde se to všechno stálo. A potom kliknete na to 5, pomlčka Farming Simulator 16, je to APK, tady na to kliknete. A potom dáte nainstalovat a dáte instalovat a potom už vlastně máte hru a je to jednoduché. Takže pokud se to líbilo nebo vám spíš pomohlo a funguje vám to, tak dejte like a odběr a vy se mějte a zatím čus.